Já vím, že jeden ze super projektů, který se dělali, byl třeba to dubajský metro. Jak je těžký pro českou firmu takhle jako menší rázně se dostat takovou zakázku v dubajském metru? Víš, jako já si vůbec nedovedu představit, kde bych tady jako začal. Nebo je to tak, že se vám už ozývají sami tady ty typy klientů? No tak dneska už jo, ale v té době, když jsme dělali dubajský metro, nám bylo asi 3,5 roku, jo, čili to byla v podstatě z tohle pohledu to je úplný zázrak, že se firmy, která byla 3,5 roku, navíc Česka, podařilo realizovat asi nejprestižnější projekt v Dubaji, jo, dvě zastávky dubajského metra, kde jsme dělali, já nevím, 4-metrový skleněný instalace, třeba 10 takových instalací, jeden měl symbolizovat vodu, jeden oheň. A ještě jsme byli tak drzí, že jsme rozporovali ty výkresy, které nám dodal ten japonský kontraktor, který na to byl najmutej, že už je údajně odsouhlasil šejk Mohamed a nedají se měnit. Ta naše designérka tehdy řekla, že prostě to nebude dělat, protože takhle nevypadá voda, takhle nevypadá vzduch, teda takhle nevypadá oheň, že to bylo hranatý, voda nemůže být hranatá, musí být to organická. No tak my jsme jako úplný nováček přišli s tím, že nezlobil se, ale tohle to jako, i když nám chcete zaplatit, to my vlastně dělat nechcem takhle. Ale nejsme tak arrogantní, aby jsme to jen tak jako smetli ze stolu. Nabídli jsme jim protinávrh, pěkný, kterým jsme věřili a říkám, zkuste si to předložit znovu na odsouhlasení, třeba se to povede. Tak tam měli všichni strach, protože už jak něco šejk Mohamed odsouhlasí, tak už jako je to konečná, ale našel se tam jeden člověk, který si tu odvahu dal a nakonec se ukázalo, že to ocenili a dali nám ten projekt. Takže základ asi z toho poučení je nebát se. No. Jenom když se člověk nebojí a je proaktivní a nečeká, tak asi může takové projekty udělat. Jasně. To se asi promítá celkově do té vaší firmní kultury, ne? Já vím, že my jsme se o tom už jednou bavili, prostě jako nebát se, asi možná tohle i dává příklad těm lidem, jako pokud No, si myslíš, že to je špatně, tak pojď říct, jak to může být líp. tak ve finále každá firma je v podstatě jenom jako o dvou věcech. Jo. O správných lidech jsou na správném místě, kterým ale člověk vybuduje takovou firmní kulturu, při které se můžou realizovat a fungovat. No a pak o takový každodenní poctivý práci těch lidí ještě. No a ta firmní kultura toto všechno propojuje a to je nadřazený strategii, to je nadřazený všemu, jo, ta firmní kultura. A my jsme nikdy si ji nedefinovali, my jsme to vždycky měli takový, jakoby, že jsme se nějak chovali a doufali jsme, já s Alešem, že jo, jsem spoluzakladatelem a dalšími lidmi, a snažili jsme se, aby těm lidi jako načichli, aby se nakazili. A ono to fungovalo, dokud nás bylo třeba 200. Pak to začalo trošku skřípat, už bylo vidět, že najednou obchodní tým měl trošku jinou kulturu než třeba zbytek firmy. To je mimochodem častý příklad, jo, případ ve firmách, že ty obchodníci jsou trošku jiný zbytek firmy. A teď jsme zjistili, že začalo skřípat ve firmě, když nás bylo znovu 400. Tak jsme si řekli, že to sepíšeme. A nějakým způsobem, ale ne sepíšeme, my jsme něco nařídili, top management nám psal. My jsme měli takový survey, takový průzkum a všichni zaměstnanci měli třeba říkat, co jsou pro ně klíčové hodnoty. Jo, protože vlastně firmní kultura má 5 aspektů. Vize, mise, lidi, klíčové hodnoty, je to o nějakém příběhu a je to i o tom prostředí, jak vypadá třeba kancelář. Tak my jsme zaměřili na tu vizi misi, kterou jsme si definovali. Chceme být nejinspirativnějšími skláři na světě. To je vize, poslání, dělat lidi šťastnějším skrze krásné věci ze skla, který můžou lidi změnit k lepšímu, který můžou lidi být šťastnějším. A pak ty klíčové hodnoty jsme získali stovky námětů, z kterých jsme vybrali asi 10 favorites od zaměstnanců. To samé jsme dělali v rámci toho managementu, dívali jsme se, kde se to prolíná. A potom jsme si řekli, no ale to se lidi nebudou pamatovat, jo. I když vybereme třeba jenom 5 nebo 7, prostě, tak pojďme to udělat podle jako lasvit. LASVIT, takže vlastně každá hodnota začíná od toho písmenka. Jedna od L, jedna od A, jedna od S, jedna od tak dále. Takže to dneska máme jako láska a pokora, jako první klíčová hodnota lasvitu. A je akčnost a odvaha. To je to vzpomínané dubajský metro, kde jsme byli akční a odvážní. S je svoboda a zodpovědnost, protože jedno bez druhého nemůže existovat. Jo, příliš moc svobody je to anarchie a takže jenom, když je ještě k tomu ta zodpovědnost, tak může člověk dát jeden svobodu, když má zodpovědní lidi. Tak kde jsme teďka? Tak výkon a vášeň a výkon. Nám se líbí, když lidi dokážou oslavit úspěch, mají nějakou vášeň v sobě pro to, co prodávají. A proto máme třeba firmy strašně moc Čechů a Slováků, jo, že tam cítíme, že oni mnohem jednodušejíc mají sobě, sebe, najdou tu vášeň prodávat něco, co má smysl pro ně, jo, čemu mají nějaký propojení. Když to třeba v Americe, když jsme předtím měli Američanek, to nefungovalo úplně, ale když tam máme Čechy, Slováky, tak to funguje mnohem líp.
což je výjimečný občas. Většinou lidi berou vždycky to lokální lidi. My to máme tak půl na půl namixovaný. Tak to je ta vášeň a výkon. No a potom už to je i inovace. Potom asi vlastně je, jo, že neustále něco vymýšlíme novýho, jsme pořád o krok napřed před konkurencí. Zapojeme technologie, jo, už to není řemeslo. A to je teamwork, neboli týmová práce, jo, tak na ní to taky stojí. Jo, tak to je hodně o kvalitním středním managementu. Ten ve finále dělá to příjemné prostředí týmový pro ty své lidi.